Ačkoliv nelze popřít, že se současné generaci virtuální zábavy daří mnohem lépe než kterékoliv předchozí, pořád marně čekáme na titul, který by se dal v porovnání s tradiční produkcí označit za plnohodnotný. Jistě, máme tu zjevení v podobě česko-slovenského Beat Saberu, máme tu Resident Evil 7 nebo VR módy nejrůznějších simulátorů, ovšem skutečných velkých her se nám ve virtuální realitě příliš nedostává. Neutěšený stav se proto rozhodli změnit vývojáři z londýnského studia Sony, kteří po technologickém demu London Heist z roku 2016 přichází s návykovou akční hrou Blood and Truth pro PSVR. Současně s tím pak naznačují, jakým způsobem mohou VR střílečky konkurovat těm tradičním, i když jsem se po dohrání Blood and Truth znovu utvrdil, že k přímému střetu obou těchto světů ještě nějakou dobu zřejmě nedojde. Tony's been approaching some of our people. What are we looking for then? Clues, evidence, anything that tells us what Tony's up to. Got it. We need to push back hard or we're finished. Brian, are you sure about this? Get me underneath! Closer! Closer! No! Average weekend, really. Pokud bych měl popsat Blood and Truth jako standardní akční titul, pravděpodobně by vás příliš nezaujal. V roli bývalého vojáka Ryana Markse se vracíte do Londýna za svojí rodinou, která truchlí nad náhlou ztrátou otce, abyste se v podstatě ihned a bez jakéhokoliv ptání zapletli do souboje s konkurenčním biznismenem, jenž nemá daleko ke vcelku brutálním činům. Nečekaný incident navíc přinutí vás a další rodinné příslušníky, abyste na dílčí úseky cesty za odplatou vyráželi z úkrytu a takřka pokaždé se stavili tváří v tvář velké přesile. V sérii akčních misí pak čistíte jednu lokaci za druhou a mezi tím posloucháte dobře zahrané, leč velmi rozleklé příběhové cutscény, odehrávající se v několika časových rovinách a navíc bez českých titulků. Zkrátka, solidní příběhové i herní Bčko, které by vás rozhodně neurazilo a sáhli byste po něm třeba ve chvíli, kdyby bylo ve slevě, nebo vás lákalo podívat se v akční hře do evropské, nikoli v americké metropole. Nezapomínejme ale, že se stále bavíme o hře pro VR. Hodnocení základních principů Blood and Truth tak dostává zcela jiný rozměr, uvážíme-li, jak jsou na tom jiné VR počiny snažící se vyprávět nějaký ten příběh a dát hraní hlubší smysl. Rozhodně se proto neobávejte, že by měla být zmiňovaná Bčkovost celého pojetí na škodu, vzhledem k tomu, že prim hrají akční pasáže a jejich ovládání ve VR. Namísto aim kontroleru, který není v Blood and Truth podporován a vysvětlíme si za chvilku, proč tomu tak je, se musíte chopit dvojice obstarožních ovladačů Move. Střílení vám ale přejde rychle do krve a přináší sebou také perfektní pocit, že máte celou akci skutečně pod kontrolou. Kromě míření a mačkání spouště totiž musíte všechny zbraně také druhou rukou přebíjet, což budete během pár chvil dělat, aniž byste sledovali ruce nebo umístění zásobníku na hrudi. Pistoli a samopal navíc lze pohodlně ovládat jednou rukou, takže vás hra nepřipraví ani o možnost uchopit dvě zbraně naráz a připadat si na chvilku jako James Bond nebo John Wick pro vás mladší. Akčním pasážím navíc sekunduje i rychlá možnost zbraně střídat. Pistole jsou v pouzdrech u pasu, větší zbraně na zádech a po dohrání jsem musel uznat, že jsem se u prostého střílení panáku v koridorech takhle dobře nebavil už hodně, hodně dlouho. Akce perfektně ocípá i v obligátních honičkách jako vystřižený z Call of Duty nebo Gears of War, vy se jenom snažíte z jedoucího auta odpravit dotírající nepřátele předtím, než by vás poslali k zemi a v kombinaci s granáty nebo brokovnicí jde o hodně uspokojivý zážitek. Celkově tak lze akčním pasážím a hře jako takové upřít snad jenom to, že se nikdy nic neodehrává za vašimi zády, což jde ruku v ruce i se způsobem, jakým se napříč 4-5 hodinami celého zážitku pohybujete. Namísto volného chození nebo teleportu vám hra nabízí konkrétní body, na které se lze automaticky přesunout, případně se zleva doprava a naspátek pohybovat za některou z překážek. Jde samozřejmě o zvyk a rozhodnutí vývojářů chápu, ostatně se díky tomu nemáte šanci jinak v detailně zpracovaných lokacích ztratit. Někdy je ale té nalinkovanosti až příliš. Cesta vpřed je až na výjimky pouze jedna a chcete-li hru dohrát na 100%, musíte si být vždycky jistí, že jste z daného místa zastřelili a sebrali úplně všechno, co sebrat lze. Nezřídka jsem za sebou během přesunu nechal třeba skrytý předmět, bednu s náboji nebo některé nepřátele, kteří se ale v tu chvíli stali neaktivní a podezřívám je z toho, že z lokace za mými zády vlastně později úplně zmizeli. Takových momentů sice není příliš, ale na autentičnosti Blood and Truth rozhodně ubírají. Lineární je i neakční postup sestávající buďto z ručkování po zdech a lešení, a právě tady přichází nutnost mít ovladače Move, nikoliv aim controller, případně z vyřazování elektronických obvodů a odemykání zámků.
Konkrétně s tím jsou ale spojeny i perfektně zpracované minihry, kdy musíte nezřídka i do obou rukou uchopit ty správné předměty a činnost relativně věrně imitovat. Takže na nějaké stížnosti tady opravdu není mnoho prostoru. Jediné, co by se dalo hře skutečně vytknout, je tempo, respektive dávkování hratelných sekvencí, které jsou rozděleny v pozdějších fázích až úmorně dlouhými cutscénami, které sice sledujete z vlastních očí, ale nemáte šanci dělat nic jiného, než si hrát s jediným aktivním prvkem, tedy vlastníma rukama. A to, uznáte, může působit docela divně. Když říkám, že na nic dalšího si ale nelze stěžovat, zahrnuji do toho i technické zpracování. Pro někoho je to možná největší strašák všech VR her, zvlášť když se tady bavíme o exkluzivitě pro zřejmě nejslabší PSVR. Nicméně i s respektováním limitů musí každý škarohlíd uznat, že Blood and Truth vypadá perfektně. Nedokážu zřejmě posoudit, jestli se jedná o tu nejhezčí VR hru, ale celkové podání mi přijde ještě o fous lepší než v Resident Evil 7, a to především v jednotlivých detailech a zpracování obličejů. Hru navíc podkresluje i hudba jako vystřižená z bondovek a například v momentě, kdy se na padáku snášíte k nepřátelské základně, cítíte se opravdu jako akční hrdina. Nebýt nudnějších pasáží, kdy procházíte například galerii, která slouží čistě jako demonstrace VR, neměl bych co dalšího vytknout, ovšem žádná hra není bez chyby. A tahle za utracenou tisícovku rozhodně stojí. What now? Don't wet your pants. Backup generator kicking soon.